to nespraví, kurva. Nevím, no, jako je to sračka dobrá. Tady jsme solo, vážně. Nice. Baráko, baráko. I don't know. Ne, nevidím, jsem baráko. Nevím, nevidím, já jdu na vrch. Ne, no, no, přímo, replay se mě. Ok, jdu, jdu, jdu. Ok, tu shotgunu používám. Ok, a kde je ten druhý, ale? Jsem za posledný. Ok, já hodím dva splash, jo? Jede auto, ale splazím to. Tebe, pojď. Možná jede sám? No, neviděl jsem druhýho. Ne, podle mě sám ležet. Já jedu, no. Je vedle. Je na hit, kurva, ně uteče prostě. On mi dá hit, on mi dá no-scope! Ty nahebal, boreček. Tam on chtěl něco editnout a on mi dá místo toho no-scope, chápeš to? Jo, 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 je to červený, je tady. No. Hrám arény. Jsou vevnitř, dva. Kamu, jak to zase hrajou do píči. Já jdu sám dozad. Vytočuju, já potřebuji přebít. Jo, sorry, já jsem stál dozadu, píče. Já vůbec nevidím, kámo. Pojď sem. Já si asi dám... jiný color blind. Dám si proto mapa. Dobrý, nás pušou další tejpci. Budu šokvejvat, asi budu šokvejvat. Boxuj, boxuj. Šokvej... Halo! Kámo. Krásný, krásný. Píkej. Jde další dole, to je, to je, jde další dole. My nejsme v zóně. Skočil jsem dolů, to je v píči tohle. Jdu nahoru, bumsperem. Minus 50, prostě on je rozjebe. Je kreklej, bohužel, to si má fiol, tak upičo. Co mi dal do píče? Zase na stejném místě. Mě prostě nebe bum bum one shot. Já mám 0% šanci na víru, no, protože mám tuhle shotgun. Ne, ale oni budou utíkat, no. Daj mě kartu. Ok, já to ať jim mrdám, borec jim prostě bohužel, no. Jom dám 20-30 a oni dá nevím kolik a po ní dá one shot. Prostě na dva bloky ze sporu, ne? Ačiš do boxu. Vedle tebe běží tady pek. Kamo. Samožec, kamo, nevím, baba hraje lepší. Buď ses najebanej, anebo to tam nevidíš. Halo, teď to bylo normálně fialový, prostě normální cesta. To je normální písek prostě. Like what the fuck. Zkus ujet. No abych rád to vzal. Bohužel to nejde. Musíš to svoje rytnout. A dohrás, dohrás. Kam proč fajtí tebe, když tam druhý dolo? Prosím, že to přebiju. Jo. A teď nesmíš šoknout, ale už. Nice! Draž si. Nice, chili, přemí. Pojď na jednu stejnou. Here, je pod tebou. Kamu, no. Kamu zdrá. Oh, chce ten lutíček. Nice. Nice. Ok, to je god. Co měl? Oh. Halo. Yeah. Ok, jsi dead. Jsi pro čárčku. Nemáš nabitý asi. Mám, mám, mám.
On je solo asi. Nice. Co spraveš? Čo? Co? Jo, dobrý. Ježo, to nenoklo. Mám 3 minuty na to, aby se dal 5-7 se zlatou zbraní. Oh, edit. Pojď. Nice. Mám někoho vysprejuji. Nemusíš chodit ani daleko. Dobrý, já expandu. Dobrý. Můžeš. Musíme jít pošovat, jsou tady, už jsou tady. Oni jsou tady, aj no. Oni jsou vevnitř. A já nevím kde, ale... U mě. Za 100. Jdu. Jsem tu. Ozo, dead. Nice, good shit. Přesně mohl nechat na ten damage, no. Ale já jsem, už dal, já jsem mu dal jaký shit on. Mám na to minutu. Nice, dal jsem to. To mám taky. Nice, easy shit. OK, actual god gamer. Ne, to byly vani. Tady, fighty, totální byl fighty. A jsem mohl trefit. Minus 61. OK. Co mi dal? Co? Potřebuji. Já se healu. Mám shieldy do píče, já tady jsou vše borci. Ne! Okej, žiju. Beru čáru. Ah! Ne! No, tak se nás stavět. No, čekámo. Jak hrajou, pičo!